Vážení a milí posluchači, přeji vám pěkný a pokud možno příjemný páteční večer. Vítám vás samozřejmě ze studia Berlín Svobodného rádia. Dnešním tématem je mimo jiné summit Aspen Institutu, který proběhl předevčírem. My se na něj trošičku podíváme zblízka a samozřejmě já dokonce mám pro vás i nějaké malé ukázky z tohoto summitu. Já si myslím, že potom bude už každému jasné, kam skutečně směřujeme. Než se k tomuto tématu ale dostaneme, tak mi dovolte, aby jsem se spojil teďkon s Jirkou Fronikem, protože se nám nějak nedařilo připojení před vysíláním, takže já mu volám. Tak Jirko, pěkný dobrý večer, slyšíme se. Ahoj, hezký večer, slyšíme. Tak výborně, spojení nám funguje bezvadně, takže já tě moc zdravím ve vysílání. A samozřejmě já už jsem našim posluchačům sdělil, že se budeme věnovat Aspen Institutu, já mám připravené nějaké materiály. Nicméně ty jsi si, Jirko, pro dnešek připravil ještě jedno velice důležité téma. Téma, o kterém už taky byla zmínka v jednom z minulých pořadů nedávných zpravodajských Geopolitan. Týká se to prapodivných teďkon velkých převozů a skupů a nákupů zlata a podobně, protože ta situace je docela dost nepřehledná, tak ty do toho vneseš trošku světla, plus vneseš světla do toho, co zajímá asi posluchače jako jedna z dalších zásadních věcí, a to je ropovod Družba a samozřejmě situace kolem ropy. Vážení a milí posluchači, samozřejmě je pro vás připraven studiový telefon na čísle 608 065 958, tak jak jste zvyklí, můžete posílat po celou dobu pořadu vaše SMS dotazy a po přestávce potom bude telefon připraven i pro vaše telefonické dotazy. Ve středu, když jsem tu měl hostu Jirku Havla, tak bohužel nám ten čas nevyšel, já se ještě jednou všem omlouvám. Nicméně dnes vám slibuji, že určitě se na vás dostane. Jirko, asi začneme tím tvým příspěvkem, který jsi si připravil pro naše posluchače, protože já tady musím ještě technicky trošičku doladit ten materiál, který jsem si pro posluchače připravil, takže já ti předám slovo a potom příspěvku se vrhneme tvém na ten Aspen Institut. Takže Jirko, máš slovo. Tak aspeňáci chvilku ještě teda počkaj. Tak to rozhodně. Já jsem teda čerpal teď z zahraničních zdrojů, konkrétně třeba z Economist, kde bylo určitých jakoby pár úvah, jo, o tom, jakým způsobem se teď dějou věci ohledně zlata, ohledně ropy, a v celku jakoby tak nějak té ekonomické situaci, která je. A udělal jsem si z toho takový jakýsi komplet, teda, který bych vám rád nastínil a zároveň v podstatě se pokusil všem našim posluchačům vysvětlit, jakým způsobem to funguje a proč to tomu tak je. Takže novinka, nebo respektive novinka, taková staro novinka, protože potichonku se začalo ztrácet zlato a nikdo neví jakoby v podstatě kam. Takže začnu odhalením, že z trhů mizí zlato a centrální banky se plně zásobují jeho nákupem. Čímž samozřejmě odpovídám i kam to zlato tak nějak mizí. Jen ve třetím čtvrtletí se do jejich rezerv přesunulo 400 tun zlata, což je tempo nevídané od debaklu na trhu se zlatem. V květnu Turecko naráz vykoupilo téměř 20 tun. Indie a Katar jsou také po zlatu hladové.
Kov nyní tvoří 2/3 rezerv Uzbekistánu. Kazachstán své rezervy také zdvojnásobuje. Částečně je to proto, že zlato, které je v dobrých časech opomíjeno, protože negeneruje žádný extra výnos, ale z dlouhodobého hlediska je vnímán jako uchovatel hodnoty a vzhledem k tomu, že není vázána na žádnou jednotlivou ekonomiku, zdá se, že je imunní vůči místním politickým a finančním problémům. Díky nákupům se očekává, že cena zlata se odrazí od pomyslného cenového dna. Stejně jako v minulosti je nákup zlatých cihel také způsobem, jak se zbavit dolarových dluhů. Federální rezervní systém totiž zvýšil úrokové sazby, čímž zvýšil výnosy a hodnota vládních papírů tak klesla. Zlato také poskytuje způsob, jak obejít západní sankce proti Rusku. Jehož rezervy byly od března zmrazeny a jehož banky byly většinou odpojeny od mezinárodního platebního systému založeného na dolaru. Pro ty země, které s Ruskem tradičně obchodují, můžeme se zde bavit o Turecku až po Turkmenistán, prostě těch zemí je velice mnoho, nabízí zlato jako alternativní, i když neohrabaný způsob směny. Tato skupina rozvíjejících se trhů také patřila mezi největší kupce zlata, nebo respektive patří, protože to ještě neskončilo, ten velký nákup. Zůstaneme ještě u Ruska a zároveň ceny ropy, protože ropné peníze nadále plní ruskou státní pokladnu, i přesto, že Západ ve velké slávě uvalil sankce na ruský vývoz ropy. Cena uralské ropy zůstává blízko svého průměru za posledních 10 let. Očekává se, že ruský přebytek z výnosů letos dosáhne nějakých 300 miliard dolarů, což je druhé místo za Čínou. Od začátku války v únoru letošního roku se Západ potýká s jistým hlavolamem. Jak by měla snížit ruské příjmy z fosilních paliv, aniž by zároveň snížila globální nabídku ropy a rozmíchala inflaci, která poškozuje spotřebitele po celém světě? Očividně na to nepřišli, protože rozmíchali inflaci a poškodili všechny lidi po celém světě. Jen díky tomu, že ty sankce tvrdě nevymáhají, ještě se držíme tak nějak nad vodou, i když už moc nám nezbývá. Totiž, pokud se ruská ropa nedostane na trh, globální ceny ropy prudce stoupnou, což poškodí na konci nás všechny. To se také částečně stalo a na určitý čas, dokud se chybějící ropa zázračně nenašla, respektive ideově neočistila a odruštěla, proto se nyní ceny opět tak nějak snižují. Proč tomu tak je? Zcela logicky. Ropa se nevyrábí přece z vody, nelze naředit, dofouknout a nestačí 2 nebo 3 svetry. Ona je totiž globálně produkovaná v nějakém množství, které se mírně mění. To známe z cen na pumpách. Někdy dražší, ale bylo to vždy v řádu korun. Na globálně produkované množství ropy jsou existenčně navázáni i překupníci, jejich zákazníci a na konci i my spotřebitelé. Nabídka ropy plus minus odpovídala poptávce, proto cena nekolísala nahoru ani dolů tak extrémním způsobem, jak jsme nyní zažívali. Sankce na ropu v evropském měřítku rozhoupaly poptávku a zároveň cenu, až se toho podle mého názoru sami globalisté lekli. Ceny paliv vystřelily vzhůru a roztočily inflační spirálu. Dnes je cena ropy opět na hodnotách jako před rokem. Těžko říct, jestli pumpaři slevní či nikoli, protože o kšeft nepřišli, no a Péťovi a dalším budiš ničemům, je to v podstatě úplně fuk.
Ale teď všichni prosím pozorně poslouchejte a podržte se. Za pár dní, respektive 5. prosince, Evropská unie uskuteční další sankční plán. Zakáže námořní dovoz ruské ropy a zakáže evropským firmám pojistit, přepravovat nebo obchodovat s ruskou ropou kdekoliv na světě. Evropská unie zakáže evropským společnostem nakupovat ropu kdekoliv na světě. Nevím, jestli se někdo z evropskounijní vrchnosti a imperátorů v komisi koukal na mapu světa, protože svět je unie, USA nebo Ukrajina. Tím chci říct, že tento sankční přídavek je ještě větší blbost než ta první. Už jen z toho, co jsem hovořil před chvílí o platbách ve zlatě. Hlavními obchodníky s ropou také nejsou země, které jsou součástí Evropské unie, což by možná tušila i každá druhá veverka na stromě. Co se týče pojištění, Británie zaujímá většinu. No nic na plat, kde není z hůry dáno a poté se nekoupí. A aby tomu dodali třešničku na dort, tak zákaz obchodu se podržte týká pouze toho případu, že se nebude ta zakázaná ropa prodávat za cenu nižší, než je strop stanovený Západem, což je super nápad, který doporučuje 10 z 10 překupníků v USA. Totiž americké ministerstvo financí vymyslelo mazaný plán, jak umožnit evropským firmám nadále nabízet své služby za předpokladu, že ropa, o kterou se jedná, bude nakupována za zastropovanou cenu stanovenou Západem. To znamená, že nikdo nebude cenově konkurovat USA. USA se tak zbavili konkurence a můžou globálně ovládat cenu ropy podle svých potřeb. Možná někdo teď vykřikl, že je to geniální, ale toto s genialitou bohužel nemá nic společného, jako spíše doslova s vychceností USA. Rusko totiž nikdy nemělo tak drahou ropu jako ostatní, naopak dostane za ropu více, než kdy jindy dostávalo. A USA bude mít jistotu, že jim tak kšeft nikdo nesebere. Toto schéma USA a Evropské unie lze nabourat pouze tím, že Rusko přestane dodávat na trh ropu, protože nikam a nikomu, což by vystřelilo cenu ropy vzhůru a roztočilo inflační spirálu ještě rychleji než kolotoč, ze kterého odlétávají lidé. Proto země, jako je Čína nebo Indie, se chtějí vyhnout účasti na západních sankcích a embargách. Jen my, myšleno spotřebitelé a občané, jsme pouze rukojmí, které si přehazují a ovládají globální pijavice. Jirko, tohleto, ten tvůj příspěvek vlastně koresponduje naprosto s tím, co vlastně ty státy OPEC nebo OPEC Plus, mezi které spadá i Rusko, před pár měsíci učinili, a to, že když je Západ tedy žádal o snížení té produkce ropy, tak oni ji naopak zvýšili. Dobře, ale oni nenahradí ty ruský, že jo, dodávky, takže ano. Ta ropa ve finále bude chybět, že jo. Jo, to je úplně to samé jako s plynem, jo, v podstatě ropa kopíruje plyn, jo, takže jo, prostě tam pokud je to všechno, nebo průmysl převážně a domácnosti, jak jsou navázaný na nějakou prostě spotřebu, jo, a ta spotřeba se pokrývá nějakou nabídkou plynu. A pakliže půlku někdo z té nabídky vyhodí, tak máme poloviční nabídku na celou poptávku. To znamená, že se zdvojnásobí minimálně cena. Jo, logicky. Jo, protože
čím menší je, že jo, nabídka a převyšuje ji poptávka, tak to zvedá cenu. Jo, to je alfa omega vlastně celého tohohle problému. A Amerika v podstatě na to trošku vyčúraně teda, tak si vymyslela nějaký trik, která by mohla na tom vydělávat dál, aniž by Rusko jim kazilo v podstatě cenu. Jo? Takže řekli ano, vy můžete kupovat ruskou ropu, není problém, ale za naše ceny. Jo? Za naše nějaký ceny. Tak, aby nedocházelo k tomu, že by nějaký obchodník dokázal podlézt s cenou Ameriku. Jo? Mm-hmm. Takže oni si teď v podstatě tímhle způsobem a díky Evropské unii, jo, tý bandě kašparů, tak si v podstatě udělají jakýsi monopol na ropu. Jo? A to je jenom začátek. Mm-hmm. Dobře. Jirko, jestli nemáš nic k tomuhle tomu tématu dál, tak přejdeme na další téma a tím je ten zmiňovaný summit Aspen Institutu, protože já předpokládám, že tohle je téma, které zřejmě většinu našich posluchačů zajímá. 30. listopadu tedy se konal výroční summit Aspen Institutu s názvem a nyní pozor, kam kráčíš Česko, Evropo, a to k příležitosti předsednictví České republiky v Evropské unii. Už jen ten název, kam kráčíš Česko, Evropo. Je vidět, že tady se v podstatě naprosto slučuje nebo začíná vytrácet pojetí o České republice. Konec konců já jsem se překousnul a opravdu jsem dneska téměř celých 8 hodin toho summitu poslouchal. A jako ústřední nebo sjezd UVKSČ byl proti tomu procházkou růžovou zahradou, když to tak řeknu. Nicméně zpátky k tomu názvu. Samozřejmě v tom videozáznamu, který oni zveřejnili, tak to Česko je takový jako napůl ustřižený ze spoda a to slovo Evropa tedy ze spoda taktéž, jo. Nevím, na mě to působí jako kdyby to chtěli prostě pomalu, ale jistě odstranit. Konec konců k tomu se dostaneme. Odstranit, myslím teďkon Českou republiku. A ještě jedna zajímavost. Nemluvilo se tam o České republice ani tak hojně jako o regionu. Samozřejmě už, protože se tam samozřejmě toho summitu zúčastnili i naši ministři, byl tam Rakušan, byl tam Jurečka, samozřejmě byl tam na začátku i Péťa Fiala, tak, že to mělo i, řekněme, takovouhle silnou vládní vlastně záštitu, podporu. A bylo to docela, řekněme, smutný z toho pohledu, že v podstatě člověk z toho nabyl dojmu, jako kdyby už vůbec nemluvili o České republice, jako o České republice, ale jenom o jako nějakým kusu území, který prostě je součástí jenom něčeho, jo, bez vlastní identity, prostě bez vlastní, ale my se k tomu dostaneme, protože doufám, že se mi to podaří, já některý ty malinký záznamy kratoučky z toho mám, ukázkový, takže si je taky pustíme a trošku si je rozebereme. Nutno ještě dodat, že samozřejmě Aspen Institute a celý tenhle ten summit podpořil Bakala Filantropy, takže já jsem netušil, že ten největší, jeden z těch největších darebáků v České republice, Bakala, že už je to filantrop.
Hospodářské noviny, T-Mobile, Direct pojišťovna, E.ON, Google, Microsoft, Home Credit, Škoda. Mediálně to zaštiťovala samozřejmě Česká televize, Radiožurnál a pozor, Hlídací pes org. Jo, takže to jenom, aby jsme měli na úvod takovou představu. No a my, já se pokusím teďkon pustit vám Péťu Fialu z toho summitu, který tam samozřejmě hovořil hned na úvod, protože pak musel rychle přijít do poslanecké sněmovny, neměl čas tam být po celou dobu, takže hovořil na začátku. Já vám pustím kratoučký záznam a my si ho posléze s Jirkou trošičku rozebereme. Takže já se pokusím to tady pustit. Tak a pozorně poslouchejte. Naše budoucnost závisí na hodnotové politice. Jednoznačně závisí na hodnotové politice. A to na takové politice, která mimo jiné dokáže lidi přesvědčit, že investice do systémových změn mají smysl. Mají smysl, přestože výsledky u takových věcí nepřijdou hned. Že investice do systémových změn jsou v zájmu všech generací a společenských skupin. A že jsme v tom spolu a že změny děláme v zájmu lepší budoucnosti České republiky. Tak já nevím, jestli to bylo dobře slyšet. Jirko, slyšel jsi to dobře, Péťu? Ano, slyšel. Jo, bylo to slyšet. Co tě na tomhle tom jeho, teda na tomhle tom krátkém projevu nebo tom výstřižku nejvíc zaujalo? Takže první věc, slovo přesvědčit. Slovo přesvědčit v podstatě je něco jako přemluvit, přinutit, donutit. Jo, to je jakoby první takový postřeh, jo, který se prolíná v podstatě celým tím Aspen institutem, protože jde o to někoho přesvědčit, jo, o tom, že oni mají tu pravdu. Jo, to byla první věc, která mě úplně zarazila. Druhá věc je ta, že Fiala tam říká, že by bylo dobrý něco financovat, něco dotovat a že v podstatě nevíme, jestli teda se dostaví nějaký pozitivní výsledek, jo, anebo kdy se dostaví, jestli za 10 let, za 100 let, nebo nikdy, to nikdo neví, jo, ale prostě tady je vidět, že oni jsou odhodlaní v podstatě nás přesvědčit všemi způsoby o tom, že to, co dělá a vláda, tak je v podstatě jakoby v pořádku a absolutně nereflektuje vůbec na názor jako občanů nebo jo, svých, já věřím tomu, že i polovině svých voličů. Jo, kdyby všichni, co volili spolu, si tak nějak jako vyslechli Péťu, tak nějak si to probrali v hlavě a popřemýšleli o tom, co teda ta vláda dělá nebo to, co má v úmyslu, tak by si asi radši podle mě zlomili ruku, než aby tam hodili ten hlas. Mm-hmm. Tak já jsem si tam všiml, díky Jirko, já jsem si tam všiml další jedný naprosto podstatný a zásadní věci. Po celou dobu, nejenom tohodle toho krátký ukázky, ale po celou dobu tohodle projevu a v podstatě po celou délku trvání toho summitu se tam hovořilo o hodnotové politice nebo o politice hodnot. Že jen politika hodnot nás někam posune dál, jenom ona je ta správná a tak dále a tak dále. Já se tedy ptám, kde zůstala ta zdravá, reálná politika? My totiž to jsme tady konfrontovaní a to je přesně to, co souvisí samozřejmě s tím, co se většině lidem, odpůrcům tohodle z toho politického systému nelíbí. My jsme zde konfrontováni ideologiemi a ideologickými nesmysly, které jsou politicky samozřejmě protěžovány. Ať už se bavíme o genderu, tý klimatický takzvaný krizi, ať už se bavíme o multikulturalismu, což je taky samozřejmě utopie a tak dále a tak dále.
tam nepadlo jediné slovo o reálné politice. Všechno, oni všechno, celou veškerou politiku vedou podle právě zmíněných nějakých hodnot. Jenomže politika se hodnotově nebo jenom hodnotově samozřejmě nedělá. Nikdy se nedělala ta politika hodnot, spíš většinou sloužila dle mýho názoru jenom jako buď to záminka nebo utlumení nebo i obelhávání nebo zamlčování prostě nějakých věcí, bavíme-li se o geopolitice, ale rozhodně jenom na těch hodnotách se politika prostě dělat nedá. A to je přesně ten stav, ve kterým my se nacházíme a který oni nechtějí a ani nebudou chtít změnit. Protože ta reálná politika, ta politika faktu jim je naprosto, ale naprosto cizí. A je to vidět i třeba k přístupu, já nevím, ty skupiny těch odborníků, kteří nabízejí řešení v těch různých oblastech, ať už je to ekonomická řešení, ať už jsou to energetická řešení a podobně, že oni nevidí a neslyší, oni nechtějí, protože se to neslučuje právě s těmito jejich hodnotami. Já bych ty jejich hodnoty zaměnil právě za slovo ideologie. Já nevím, jak to vidíš ty, ale mně je to úplně z toho naprosto jasný. No jasně, a samozřejmě kdo nezdílí jejich hodnoty, pod kterou jako takhle hodnota, že to je docela široký pojem, jako hodnota, to si může kdokoliv představit cokoliv, takže ať udělá vláda cokoliv, tak prostě je to jejich hodnota a ty v podstatě s něčím reálným přijdeš třeba, já nevím, aby rohlík nestál 8 korun, tak přijdeš s nápadem tak, aby stál korunu, tak oni tě pošlou do prčic, protože řeknou, no ale ty nezdílíš ty hodnoty naše, jo, takže i kdyby si vymyslel perpetuum mobile, jo, lítací koberce, já nevím co všechno, tak prostě bohužel nezdílíš hodnoty a nelze s tebou jednat, jo. Víš, jako no, jo, to prostě oni si zaštiťujou ten svůj klub, jaký jsi, prostě nějakýma hodnotama. A kdo ty hodnoty, ať jsou, jaký chtějí, nesplňuje, no tak bohužel jako nemá nárok na nic, jo, a je takzvaně dehumanizován. Ano, jo? Ano, dehumanizován a i veřejnoprávními... No, odličtěn, dobře, ano, budeme odličtěn, budeme češtináři, takže odličtěn. Ano. Jinak samozřejmě oni tam vyzdvihovali tři ty jejich hodnoty: svoboda, solidarita a odpovědnost. Nicméně tyhle ty tři hodnoty pouze v jejich pojetí. Jo, takže to je potřeba k tomu taktéž říct. No ale ten summit, ten byl samozřejmě... Petr Fiala ho začal tímhle s tím, to bylo takový spíš ideologický básnění, ale potom se tam začali objevovat na tom summitu i samozřejmě to, co zajímá každýho z nás, co se bude dít do budoucna, jaké jsou plány do budoucnosti. A mluvil tam například Josef Bečvář z armády České republiky a hovořil k tématu bezpečnosti. Já vám nyní opět pustím krátkou ukázku. Jirko, dobře poslouchej, protože to si rozebereme asi zřejmě trošičku více. Otázka spolupráce, skoro bych řekl, že to je nadbytečný, protože představit si Českou republiku, potažmo armádu České republiky, že bude plnit samostatně úkoly, které jsou spojeno s obranou České republiky, je nemyslitelné. Prostě my musíme pracovat, my musíme být součástí struktur, ať jsou to alianční struktury, struktury Evropské unie, protože bez vzájemné spolupráce i včetně V4 obrana České republiky je nemyslitelná. Tak
Tohle to, co řekl v podstatě Josef Bečvář, tak on řekl, že my musíme být součástí NATO a že my musíme být součástí Evropské unie. Tento názor, tedy v rámci otázky té bezpečnosti, tam samozřejmě říkali i další lidé z armády, ale proč si myslíš, že tomu tak je, že musíme být proto, aby jsme si zajistili bezpečnost státu nutně v tom, v těch mezinárodních společenstvích, jako je NATO a Evropská unie? Protože třeba takový Švýcarsko není v Evropské unii a třeba takový Rakousko není v NATO. Rakousko má podepsané pouze bilaterální dohody, ale není členem NATO. Tu odpověď pro vás, a vážení posluchači, a pro tebe, Jirko, mám taktéž, protože ona zazněla na tom summitu, je velice překvapivá. Ale mě zajímá teď, Jirko, to, co tobě z toho vyplývá. No, mě z toho vyplývá to, že v podstatě se podařilo zlikvidovat absolutně českou armádu. Jo, v podstatě jakoby neexistuje a tenhle ten člověk přiznal to, že se musíme schovat za někoho jiného, protože nejsme schopní v podstatě vůbec se nějakým způsobem bránit komukoliv. Jo, nejenom teda sousedním zemím, ale i přes nějaký země. A já si myslím, že oni potřebují, aby my jsme zůstali v těch strukturách právě proto, aby jsme dělali jakýsi nárazníkový pásmo nebo kanonen futr, jo, prostě jenom lidský zdroj, který tam někdo pošle. Jo, a zrovna úsměvný mi to přišlo s tím, že jsem dneska reflektoval nějakou zprávu, že Německo má munici na 2 až 3 dny války, jo, což je docela jako skandální. To, jakým způsobem se posunul Bundeswehr, dneska teda Bundeswehr, jo, jakým způsobem se posunul do jaký jakoby kvality. A já si myslím, že tohle to je celoevropský problém, jo? Že tady opravdu žádná armáda nejde a neexistuje. A jak si nakous Švýcarsko, tak na rozdíl od nás, jo? Tak Švýcaři mají samozřejmě tu domobranu a v podstatě každý boje schopný muž, tak má v podstatě jakoby pušku doma, v případě nějakého konfliktu, tak prostě nastoupí a brání vlastní zem. A si myslím, že by jako úplně k tomu asi nedošlo, protože by tady lidi akorát tak pozbírali násady a případně házeli kameny, jo, nebo praky, nebo já nevím, jo. Prostě takhle mi to přijde, že jsme v nějakém prostě zoufalém stavu a v případě jakýhokoliv konfliktu, do kterého oni nás teda mimochodem ještě ženou, jo, tak my nemáme ani bojeschopnou armádu a musíme se spolíhat na jakýsi imaginární partnery, který jsou na tom kvalitativně asi stejně jako my, jo, což je docela ostuda. Dobře, tak na tom summitu promluvil člověk, který se jmenuje Jiří Hynek. A ten je z Asociace obraného a bezpečnostního průmyslu České republiky. To je velice důležité. A on v podstatě odkryl ty skutečné důvody, proč my musíme zůstat v těch strukturách. Takže já opět pustím krátkou pasáž z toho summitu a potom si o tom budeme dále povídat. Já jsem přesvědčen, že státy v rámci Evropské unie na poli obrany nespolupracují dostatečně. Já bych se zaměřil především na spolupráci s našimi sousedy. Chceme-li mít bezpečnou Českou republiku, musíme dobře vycházet se svými sousedy.
vzájemné propojování, ať už průmyslu, kultury nebo čehokoliv, vytváření vzájemné závislosti na sobě, tak to vytváří ideální podmínky pro bezpečnost v našem regionu. Proto kdybych já se zaměřoval na spolupráci v oblasti obranného průmyslu, tak se budu koncentrovat především na naše sousedy. Vytváření závislosti. Co na to říkáš? No, jakže se jmenoval tenhle pán? Bernd Posselt? Nebo? Ne, to nebyl Bernd Posselt, o tom si budeme povídat brzo taky, až se budeme bavit o pan Evropě, ale no, tohleto to byl Jiří Hynek, Asociace obranného a bezpečnostního průmyslu, který chce to, co zaznělo v jeho projevu. To, co Jirka říkal, teda, tady ten, tak mě docela právě posunulo jako Bernd Posseltovi, jo. Úplně jsem slyšel jakoby o tom panevropštění, o tom nějakým spojování a že se musíme všichni provázat zájemně a nazdílet si všechno, jo, a vracíme se zase jakoby k tomu modelu, co my tady řešíme prostě 2 roky, jo. Takže zase prostě nějakou supranacionální stát, jo, tvořený z nějakých regionků, jo, což bývaly kdysi teda republiky, tak to je prostě nemyslitelné. No, já se vrátím trošku k tomu, o čem ty jsi hovořil v souvislosti s tím Německem, protože bohužel čeští občané, nebo občané České republiky, abych byl přesnější, tak oni jsou v obrovské nevýhodě. Česká mainstreamová ani veřejnoprávní média zdaleka nepřinesou takové informace jako oficiální mainstream na západě. Pozor, na západě. Žádný fake news nebo cokoliv jiného. Z posledních zpráv právě na západě, z těch mainstreamových, a to je jedno, jestli se bavíme o The New York Times, Reuters hodně zveřejňuje teďkon zprávy, je to zajímavé, a podobně, tak tam se objevily právě zprávy o tom, že Německo tedy nemá munici, že válku v takové intenzitě, jako probíhá na Ukrajině, tak by dokázali vést jeden, maximálně 2 dny s tím, co mají. A pozor, problémy s municí se netýkají pouze Německa, ale v podstatě většině zemích Evropské unie. Protože, a to zejména potom tedy více těch východních bývalých, ano, ale tady je problém v tom, a to teďko narážím právě na to, co říkal tady ten pan Jiří Hynek z té Asociace obranného a bezpečnostního průmyslu. Tady je problém v tom, že výrobci munice a zbraní v Evropě samozřejmě vedou konkurenční boj a jejich systémy zbraňové jsou nekompatibilní a samozřejmě i střelivo je nekompatibilní. A to je jeden z důvodů, proč je prostě to v rámci Evropy tak komplikovaný. No a tady samozřejmě není nic přece jednoduššího, než tenhle ten problém vyřešit tím, že prostě se jakože spojíme, nebo jak tam tedy pan Hynek řekl, že se budeme, jak on to tam řekl, mi to teďkom vypadlo. No, provazovat jako spojovat. Tak. A tím v podstatě se zabrání tomuhle tomu problému s tím, a to taktéž zveřejnila západní média, že například tady už je naplánovaný, že v České republice, tuším na Slovensku a v Bulharsku, že se zruší ta výroba munice. Jo? O tom už je rozhodnuto. Takže
Takže samozřejmě potom takovýmhle lidem nasátým na systém takovýhle spojování vyhovuje, protože oni už by se zjevně nijak jinak a nikde jinde v České republice jako takový samotný zřejmě neuplatnili. No, já jsem zvědavý na to, co na to řeknou potom posluchači, až nám budou volat. Takže tohleto, to byla samozřejmě otázka bezpečnosti a my se teďkon dostaneme k poslednímu bodu tady z toho summitu. Tam toho bylo řečeno samozřejmě spousta, trval 8 hodin, ale já jsem z toho vybral jenom takový to nejmarkantnější, protože ne každý rozumí z řeči jejich kmene, jak se říká, takže nemá smysl to tu všecko probírat, ale ještě jednu věc, a ta bude velice zajímavá zejména pro tebe, Jirko, protože ty si o ní tady mluvil už několikrát a varoval si před ní, tak tuhletu věc já chci, aby si slyšel i ty a aby ji slyšeli i posluchači. Česká ekonomika dozná výrazných změn. Zavádění zelených zdrojů energie, zavádění cirkulární ekonomiky a pokračující přesun terciálnímu sektoru je doplněn o výrazně stárnoucí populaci a na druhé straně také pokračující automatizaci, robotizaci a rozsáhlou digitalizaci. To všechno má velký dopad na budoucí trh práce. Dnes je 1 milion lidí v pozicích, kdy každý třetí z nich nenajde se svým vzdělanostním a dovednostním profilem uplatnění v roce 2030. To je velké množství lidí, které je třeba aktivně upskillovat na to, aby na tom trhu našli uplatnění. Zbývající přibližně 4 miliony lidí sice bude mít nadále pracovní pozice, ale i tam bude zapotřebí výrazně změnit způsob, kterým je vykonávají. Je to zejména díky pokračující digitalizaci. Dnes přibližně 50% lidí potřebuje aspoň základní úroveň digitální dovedností, v budoucnu to bude více než 90%. Tak. Takže já vám prozradím, že tenhle ten pán, který mluvil takovým chraplavým hlasem, to nebyla prosím vás teďkon chyba v mém mixážním pultu, ale on tak skutečně má takovýto chraplavý hlas, tak tento pán se jmenuje Jiří Švejcar a pozor, je partner Boston Consulting Group. A mě ten jeho projev zaujal vůbec ze všech projevů úplně nejvíc. Proč? Protože on tam odkryl to, o čem my tady s Jiřím hovoříme už více, nebo už 2 roky, tuším je to. A co tam důležitého zaznělo? Za prvé, přechod na zelenou energii a na cirkulární ekonomiku. Jirko, jenom jestli by si posluchačům trošičku připomněl, co to je ta cirkulární ekonomika, protože to jsme samozřejmě opět zpátky nějakých 40-50 let dozadu možná. No a takových 40 pořadů ještě dozadu, co jsme mi odvysílali. Ano. No, ono samozřejmě tohle není jenom z hlediska jako ekologie, jako že by se obnovoval starý materiál, recyklovalo se a jako znova dávalo do oběhu, tak jak by to možná se jako zdálo, ale tady vlastně pán pravděpodobně myslí o té ekonomice zúčastněných stran, jo, kdy v podstatě nějaký zájmový skupiny budou ovládat v podstatě nějaký sektory v jednotlivých průmyslech. Jo. Budou to různý nátlakové skupiny, které budou moct ten sektor ovlivnit natolik, aby v podstatě tu výrobu nebo ten proces té výroby všeobecně jako i postavení zaměstnanců a tak dále, tak aby nátlakovou nějakou akcí ovlivňovali. Jo, to mi zase připomíná třeba takový příklady jako Vodafone, když se promění vždycky nějak, myslím, v srpnu do duhových vlajek to logo, jo, prostě tak to je třeba krásný příklad
ekonomiky podniků zúčastněných stran, kdy nějaká nátlaková skupina, třeba tato LGBT, nevím, plus plus, minus, minus autobus, tak má takový vliv na tu společnost, na ten vnitřní chod, že oni dokonce změní i barvy svých log a přizpůsobí prezentaci firmy a začnou třeba dělat speciální produkty, jo, začne se hovořit o tom, jestli mají dostatek transgender nějakých zaměstnanců, jo, jestli mají dostatek nebinárních zaměstnanců, jestli mají 55 druhů záchodů pro všechny různý a nemyslitelný pohlaví, který existují, neexistují, samozřejmě, že neexistuje než dvě základní, ale to je jedno, jo, to je vedlejší. A prostě tyhle ty skupiny se v podstatě jakoby naroubujou do všech důležitých firm, kde budou topit a v podstatě předělávat, překopávat ty firmy do podoby tak, jak oni si představujou. Jo, ještě tam bylo... Počkej, k tomu se dostaneme. Máš pravdu v tom, že samozřejmě ty takzvané zúčastněné strany, my tady už vidíme, proč se tady protěžují ty určitý menšiny a minority a hlavně ty sexuální a podobně. Protože je to spojený strašně moc s tím biznisem, kde s nimi naprosto počítají v těch budoucích ekonomických modelech. V té cirkulární ekonomice, tak tam se samozřejmě počítá s tím, že bude omezena a ona bude omezena, protože bez energií a bez zdrojů prostě to nejde. Bude omezena výroba nových produktů, bude se více recyklovat, bude se více refurbišovat, jak se říká. Jo, takže... No, ono jde taky vlastně hodně o to sdílení. No, že oni budou chtít, aby nikdo nic nevlastnil a aby si to všichni sdíleli, to znamená za nějakou úplatu půjčovali. Jo, co se týká ještě toho cirkuláru jako kolečka, tak samozřejmě to jediný výsledek, který teda je, ač pán teda o tom třeba může hezky hovořit, tak je ten, že někde v Africe nebo v Asii, tak prostě budou na nějaký hromadě nějaký děti pálit plasty a vybírat z toho nějaký různý plíšky, zlatá, různý kovy. Pak to budou dávat prostě do obrovských pytlů a ty se pak budou posílat do různých nějakých zase sléváren, kde se to bude zase měnit do nějaký formy, tak aby se to dalo dál použít. Jo? Což je sice jakoby možná hezký, ale na druhou stranu je to naprosto otřesný, jakým způsobem tato jako recyklace v podstatě funguje. Jo, to nikdo nevidí. On každý vidí, ano, vrátí se mi zlato a budu ho moct zase použít. To je sice jako jedna věc, ale to pozadí, že se to děje prostě v těch zemích, kde tyhle ty lidi jenom zneužívají na otrockou práci, jo, neskutečnou, jo, zdraví škodlivou a tak dále, tak to je prostě skandál. Jo. A je to úplně to stejné jako z médií. Jo. Zase nám chtějí ukázat jenom něco, jenom jakoby tu část, ale to hlavní, kde se to dělá, jak se to dělá, proč se to dělá, kdo to dělá, tak to už nám neukáže. Jo. To není už pro naše oči, protože bychom si řekli, že přece takhle to nechceme. To je to samé. To je to samé, jako teď, když budou stavět v Německu ty další terminály na LNG, tak tam budou muset vlastně usmrtit a zničit, zlikvidovat u pobřeží obrovské množství korálů, protože aby nezavazeli těm přístrojům a těm strojům, který tam budou prostě nějakým způsobem instalovaný. Z čehož vstává hrůza na hlavě těm takovým těm organizacím,
jako pro životní prostředí, ale takovým těm, kteří se skutečně zajímají o to životní prostředí, ne těm politickým, jo. Neziskovkám. Kde jsou ty jejich hodnoty, ale? Jo, a to už je samozřejmě vedlejší. Jo? Ono to proběhne mainstreamem, jo, lidi si to přečtou, pokrčejí rameny a řeknou, no tak jako pro dobro, jenomže kam až daleko ty lidi budou krčit ramenama a budou říkat, vždyť je to pro vyšší dobro, vždyť je to pro vyšší dobro, vždyť je to pro vyšší dobro. Kam až ty lidi budou schopni, já se teď bavím o normálních lidech, zajít, jo? Kam až si to nechají líbit. Já jsem dneska viděl mapku, kterou zveřejnil taky německý mainstream, a dva největší znečišťovatelé ovzduší v Evropě jsou, víš kdo? Poláci a Němci. A víš proč? Protože používají uhelné elektrárny. Takže celá ta jejich ekologická politika v podstatě už teďkon minimálně to Německo vrátila o několik desítek let dozadu. Víš, co mě jakoby nejvíc mrzí, jo, že oni tady hovoří o nějakých hodnotách, jo, ale to jsou jenom prostě fráze, protože ty hodnoty jsou v podstatě jako něco tak odporného, že to si nikdo neumí ani představit. To je stejný vlastně, jak tenhle pán ještě tam hovořil o digitalizaci. A že jako z důsledku toho jako automatizace a digitalizace a počítačů a blablabla, prostě ten toho Great Resetu jako takovýho, tak v podstatě on tam mluví o milionech lidí, kteří nebudou mít práci, a že bude potřeba je jakoby převychovat, jo, aby jako našli nějaký uplatnění. Jo. Prostě jako kdyby lidi prostě byli nějaký kus jako masa a oni si řekli, no tak teď tady proběhne tohle, takže teď tady milion lidí přijde o práci a jestli budou něco dělat nebo nebudou dělat, no nás to v podstatě nezajímá. No. Jo, tak to je přesně tenhle ten jejich přístup, jako těch hodnot, víš, ta odpovědnost a blablabla. My jsme se vlastně o tom už kdysi dávno zmiňovali, když jsme se bavili o plánech Světového ekonomického fóra a právě jsme jeden ten díl věnovali i těm novým pracovním modelům. A ten hlavní pracovní model má fungovat tak, že jeden člověk bude vykonávat více prací na více místech, pokud nebude sedět na home officeu. Jo? A samozřejmě, že i tady na té diskuzi, na tom summitu, se o tom tak nějak zmiňovali s tím, že právě lidé už by neměli být ve školách vedeni k tomu, že se něčím naučí, něčím se vyučí a v tom budou celý život působit, ale že si mají zvykat na to, že se celý život budou učit stále novým a jiným věcem. Jo? A ono to s tím koresponduje, protože celý ten summit toho Aspen Institutu naprosto kopíroval ty plány nebo ty summity Světového ekonomického fóra v Davosu. Akorát, že tady ten Aspen Institute to měl napasovaný vysloveně jenom na Českou republiku, jo. Ale ty závěry jsou úplně a naprosto totožný. Jo, není to, a je to logický samozřejmě. Ale já se chci ještě vrátit k tomu pánovi Jiří Švejcar, protože on tam ještě zmínil jednu důležitou věc. On tam zmínil, že do určitého roku tady bude tolik a tolik nezaměstnaných, oni to tam i probírali, že 50 tisíc nezaměstnaných. A tak já jsem ještě lidem chtěl, nebo posluchačům chtěl pustit další jednu takovou ukázku. Tam dokonce tenhle ten pan Švejcar hovořil o tom, jak skvělá byla migrační krize, tedy ten příval Ukrajinců do České republiky, jaký přínos to pro nás má, a to teda samozřejmě jak demografický, tak finanční.
a že pokud by byla další migrační vlně z Ukrajiny, takže on by ji přivítal s otevřenou náručí. Jo, ale to už jsem nestihl zpracovat, tohleto video. Samozřejmě, že oni počítají právě s tou přeměnou. Na jednu stranu ten Švejcar tam přiznal, že stoprocentně nemůže říct, že všecko vyjde podle plánu, ale že prostě jedou podle toho plánu tak, protože s tím počítají, že to prostě vyjde. Jo, a je to opravdu tanec na tenkým ledě. Proto musí tahle Fialova vláda jít pryč, protože my si nemůžeme dovolit už dál vést nějakou politiku hodnot, ale my se musíme co nejrychleji navrátit k té reálné politice, protože jinak nás to smete. Když se podíváme, jak se k nám jako k Evropě chovají ti naši takzvaní partneři západní, právě ty jsi zmiňoval USA, kteří se chopili i hned šance a samozřejmě nám tady prodávají LNG 4x dráž než na vlastním trhu. On ten LNG ve finále je až 7x dražší, než byl ruský plyn a podobně. Tak prostě tady z toho jasně vyplývá, že dobře už bylo. A teďkon už to půjde jenom z kopce, jo. A i když se to někde zastaví, tak ta životní úroveň se prostě sníží a zůstane na nízký úrovni. My už nebudeme mít šanci si ji zvýšit. Každý podle toho, jak si zaslouží, jak pracuje, prostě nebude to možný. A to je právě ten problém, který já tady do budoucna vidím. A plus teda, že i když sami v Aspen Institutu teda řeknou, že si nejsou úplně jistí a že nemůžou předvídat, co přesně bude, tak to už je teda opravdu napováženou. Tak já nevím, Jirko, jestli k tomu ještě něco chceš dodat, protože máme 8 hodinu, ono to strašně rychle uteklo, takže si dáme teďkom přestávku. A samozřejmě, vážení a milí posluchači, po přestávce se budeme s vámi těšit na slyšenou. Telefon je připravený, takže nám můžete volat a psát. A já po přestávce ještě zmíním jednu takovou maličkost, kterou tento pan Švejcar se tuším jmenuje Švejcar na tom v tom svém projevu řekl. Takže ještě jednou pěkný dobrý večer, Jirko, tobě taky. Hezký večer. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám u vysílání studia Berlín Svobodného rádia a vítám ve vysílání i Jirku Froňkaj. Jirko, slyšíme se si napřímu? Slyšíme, hezký dobrý večer. Tak, já jen zopakuji ještě jednou telefonní číslo do studia 608 065 958. Můžete psát a telefonovat, teď je vyhrazen prostor pro vás, pro naše posluchače. Já se ještě vrátím jenom v rychlosti k tomu panu Švejcarovi. On tam, když hovořil právě o těch, že nám bude tady chybět těch 50 tisíc lidí, právě kteří by jako podpořili ekonomiku a tak dále, tak tam zmínil rok 2030. A tento rok nezazněl jen z jeho úst, ten zazněl v průběhu celého toho summitu několikrát a je to naprosto logický. Oni jedou podle agendy udržitelného rozvoje 2030. Bylo tam samozřejmě vychvalovaný do nebes OSN, WHO, já nevím, Světová banka a tak dále, a že to jsou ty mezinárodní instituce, hovořil tam o tom bývalý finský premiér, že to jsou právě ty západní instituce, které udávají směr té demokracii a vlastně tomu
v čem my tady žijeme a že my se toho musíme samozřejmě držet, protože po rozpadu vlastně Sovětského svazu a celého toho východního bloku, tak tady žádná jiná takováhle struktura nebyla a podobně. Takže tohleto jsem jenom... Utíkáme z jedný k druhý. Prosím? Že utíkáme z jedný k druhý, víš? Ano, ano. Skočil, že to je prostě evidentní, že jo? Ano. Takže tady je prostě důležitý samozřejmě sdělit, že tady ten plán, ten far plán do té budoucnosti prostě je jasně daný a máme ho všichni před očima. Jen málo kdo chce se na něj podívat a jen málo kdo je ochoten a schopen o něm vůbec diskutovat. Jo? Takže to je právě ten další problém té společnosti, když ji vezmu jako celek, že pokud je člověk konfrontuje, nebo pokud člověk ty naše, řekněme, oponenty konfrontuje těmito přímými fakty a řekne jim, hele, ale tady je to prostě jasně daný, jasně napsaný, tady to bylo jasně řečeno, tady prostě tyhle ty politické kroky a tak dále k tomu směřují. Ne, to mě nezajímá, to je nějaký hoax, to jako mě nezajímá, jo. Takže to je právě velice špatný, no. A mě teda zamrazilo, když ten pan Švejcar tam hovořil o tom, jako že by přivítal další migrační vlnu z Ukrajiny s otevřenou náručí, protože je to velký, obrovským ekonomickým přínosem. Jak víme, tak samozřejmě masový migrace, pokud se vzpomeneme na masovou migraci, kterou spustila Angela Merkelová v roce 2015, což byla jedna z takových těch prvních uměle vytvořených krizí. No, ona byla vlastně druhá, protože první uměle vytvořená krize byla krize eura v souvislosti s krachujícím Řeckem a vůbec celým tím jihem Evropy, ale to bychom už šli hodně daleko. Tak my víme, že tahleta migrační vlna sebou teda, že byla za prvý hodně drahá, to jako o tom není žádných pochyb ani diskuze, a za druhý podle policejních statistik německých v důsledku tedy té migrační krize tak stouply počty těžkých případů těžké kriminality, takže tam je to prostě neprůstřelný a kdo tvrdí něco jiného, tak stačí se podívat na oficiální statistiky prostě kriminalistických a kriminálních úřadů v Německu a tam je to černé na bílém, konec konců i vláda Angely Merkelové to potom ke konci jejich úřadování tuším přiznali, takže já jsem před těmi masovými migračními vlnami velice opatrný a samozřejmě nikdy masové migrační vlny neznamenaly nebo nepředznamenávaly nic pozitivního, spíše velké problémy. Takže to jenom na úvod tedy té druhé části toho našeho vysílání. Jirko, jestli ty bys to chtěl ještě nějakým způsobem doplnit? I dovětek, no určitě by se hodil, protože ono se stačí podívat, jak je ekonomicky úžasná migrační vlna, ať je jakákoliv. Jo, když třeba při pohledu na státní schodky, tak v podstatě náš dluh jako České republiky, tak v podstatě se zšestinásobil za tu dobu. Jo, takže asi to tak úplně výhodný nebude, nebo bude, ale jak pro koho, že jo? Jo, pro nějaký zaměstnavatele, který potřebují levnou pracovní sílu, tak aby nahradili pro ně drahý Čechy, vozovka, tak samozřejmě výhodný to je, že jo? Jo, ale jako už pro Čecha, jako obyčejného člověka pracujícího, tak určitě to výhodný není, protože tu cenovou laťku
ty různý jakoby migrační vlny, to je úplně jedno, jestli jo, z jakého kontinentu, tak v podstatě zlevňujou tu práci. Mm-hmm. Jo. Ale zase, jako když si k tomu člověk vezme neúměrný zdražování, inflaci, zvyšování nějakých životních nákladů a tak dále, tak to je prostě likvidační pro českou společnost jako celek. Mm. Jo, to, že menšina z toho těží, je sice hezký, ale většina bohužel trpí. Jo, tímhle vlastně jakoby jevem. Mm-hmm. Jo, to je jedna věc. A ještě bych chtěl dodat k tomu Aspen Institutu, aby posluchači to nebrali úplně na lehkou váhu. To není prostě nějaká skupina komediantů, jo, nějakých potulných, kteří se tam prostě sejdou na místě a budou tam kvákat nesmysly jako v hospodě. To takhle nefunguje. Tohle už je v podstatě jakoby výkonná moc globalistů. Jo, tohle je prostě prodloužená ruka ekonomického fóra a všech těch globalistů a tím, že tam hovořili vládní představitelé v České republice, který teda mimochodem a mimo jiné se rekrutují právě z řad Aspen Institutu. Stejně tak jako velká část prezidentských kandidátů. Jo, tak je to naprosto skandální. Jo, aby opravdu jakoby divák, nebo ne divák, divák možná do budoucna, ale momentálně posluchač, jeho prostě nedabil dojmu, že to je prostě jenom nějaký jakýsi kecání. Jo, tady opravdu se jedná o reálnou politiku, i když se to politikou jako z našeho pohledu nazývat nedá, jo, protože reálně s politikou to nesouvisí, ale souvisí to v podstatě s budoucí nějakou cestou, kterou nám tady tlačí, že jo, a tím, že rekrutujou pak vládní politiky, no tak budou prosazovat samozřejmě zájmy Aspen Institutu, ne zájmy České republiky, ani vůbec občanů. Mm-hmm. Jo, tady ať posluchači zapomenou na nějaký programy politických strán a tohleto, to už je přežitek, to už nic takového neexistuje. Dneska už existuje prostě nějaký akorát strategický plán globalistů a ty, co jsou v těch politických stranách nebo aspoň ve většině z nich a jsou rekrutováni Aspen Institutem, no tak budou protlačovat tuhletu ideologii. Je to přesně tak a ještě jedno téma, který tam velice výrazně zaznělo, tak byla právě digitalizace. A tam mě zaujalo, nikoliv ale překvapilo, vyjádření Víta Rakušana, našeho rádoby ministra vnitra, že samozřejmě, že vláda pracuje na tom, aby se vše digitalizovalo, byl vytvořený, já jsem zapomněl ten výraz, prostě nějaký digitální centrum, ale pozor, kde by se ten plán je i takový, že se budou sbírat data občanů a protože podle Víta Rakušana stát není schopen zajistit chod takového velkého datového, řekněme, zařízení nebo úložiště, já nevím, jak on to tam přesně formuloval, takže budou osloveny zahraniční partneři. A kdo jsou ti zahraniční partneři? Google nebo Microsoft nebo kdokoliv si vzpomeneme. Stát, Rakušanova vláda v podstatě nám jasně řekla, že naší politiku budou řídit dat, nebo naše politika se bude řídit podle vyhodnocení dat, která se sesbírají od lidí. Tato data budou někde v cizině u nějakých korporací, která s těmito daty budou operovat, budou je vyhodnocovat, budou nám je posílat zpátky jako České republice, vládě, no a ta podle toho bude dělat politiku. Takže my se tady dostáváme opravdu do
My se tady, a to chtějí do toho roku 2030 všecko udělat, jo, a on ten rok 2030 zase není zas až tak daleko, to je za 8 let, jo, takže my tady opravdu jednou skončíme a to bude velice brzo, prostě v digitální totalitě, já předpokládám, že velice brzo přijdou s nápadem sledovat každýho z nás uhlíkovou stopu. Konec konců, když ten pán Švejcar prohlásil, že minimálně 90% lidí do roku 2030 bude prostě umět zacházet s digitálními prostředky, asi smartfony, počítače a podobně, tak je jasné, k čemu to potřebují. Tady předtím bych tedy velice varoval. A v téhleté souvislosti bych jenom připomněl, že G20 se před dvěma a něco týdnem dohodla na zavedení těch digitálních COVID pasů, kde když člověk nebude mít veškerá doporučená očkování WHO a samozřejmě podmínkou je COVID-19 očkování, tak prostě nevyjede za hranice. A pokud se tomu dneska ještě někdo směje nebo podivuje, tak možná příští rok, ale určitě po roce 2025 zjistí, že jsme tady zůstali my jako lidé. My sice budeme součástí té skvělé velké evropské rodiny, ale zůstaneme tady zablokováni a zašlapáni v podstatě na jednom místě. Jo? Samozřejmě, že spousta lidí necestuje nikam za hranice, radši má dovolenou doma a tak dále, ale jsou i lidi, kteří rádi cestují, není jich málo, no a ti budou mít zřejmě smůlu. Pokud tedy nebudou skákat tak, jak ten požadovaný systém prostě píská. Tak já myslím, že máme tady SMSku. Zdravím posluchače Svobodného rádia, doporučuji si přečíst od Pecinovského Pláste Fjedu, je z roku 1990, Karel Bartoš od Uherského Hradiště. Takže my děkujeme za tento tip. Já ještě jednou zopakuji Pecinského Pláste Fjedu a je to z roku 1990. A samozřejmě pana Karla Bartoše do Uherského Hradiště ze studia velice zdravíme. Tak, Jirko, čet si teďko někdy v poslední době nějakou knihu? Knihu ani ne, ale ty jsi, jak jsi vlastně hovořil o tom centralizovaném systému, o tom sběru informací, tak nedávno odhalili, myslím, že tuším v Číně, novej systém, jakoby další, jako krom teda toho sociálního kreditu a tak dále, tak oni chtějí mít nějaký centralizovaný systém ohledně zdravotních údajů. Mm-hmm. Jo. A tenhle ten systém by měl teda vyzbírávat karty od všech lékařů a k tomu danému člověkovi je nějakým způsobem shromažďovat. Uh-huh. Což je poměrně dost velký problém, protože když bude s tím pracovat nějaká externí společnost, třeba ji najme i Rakušan, jo? Nebo to bude třeba čínská, jo? Proč by nám Čína nemohla spravovat že jo, veškerý údaje o obyvatelstvu, že jo? K čemu by přece je potřebovali. Jo? Tak jo, prostě on je idiot, Rakušan, to jako je potřeba si jako říct rovnou, a nevidí prostě ty rizika s tím spojený. Teď si vím, že budeš ovládat nějakou tuhletu databázi jo, prostě s lidma. Hmm. A v podstatě akorát, co budeš dělat, tak přeprodávat nějaký kontakty, jo, a bude ti někdo volat a dobrý den, my jsme se dozvěděli, že máte rakovinu, máme pro vás, jo, rozumíš, nebo dobrý den, no víte, na pohovoru to bylo jako dobrý, ale my máme strach z toho, že máte tu cukrovku, víte, a ono to jako úplně nejde, jo, nebo ti ty důvody neřeknou a tu informaci budou mít, takže to znevýhodňuje v podstatě úplně každýho občana, jo, tohleto, protože otázky třeba zdravotního stavu,
tak by neměly být součástí. Ale když tenhle ten údaj bude běžně kolovat mezi kýmkoliv v podstatě, tak člověk je v tu ránu nahatej. Jo? Asi podobně jako prostě císařovy nový šaty. Každý si myslí, jak je zakrytý, jak je oblečený, ale ve finále před těmahle databázema, jo, tak je každý nahatej, protože oni budou vidět úplně všechno. Jo? A proto právě tyhle ty databáze mají, aby mohli zavádět totální kontrolu nad obyvatelstvem. A jedno úplně kde, jestli je to v Číně, v Německu, v Čechách, na Slovensku. Prostě tenhle ten fenomén se tady startuje, pracuje se na něm, existují už systémy na to, jsou nějakým způsobem vytvořený, budou je dopilovávat a připravují to všechno tohleto na nás. Jo, to jako jestli si někdo myslí, že jako něco utají do budoucna, tak to se jako hluboce mýlí, protože tady ty právě nepotřebují, aby někdo něco tajil. Jo? Oni potřebují právě mít tu kontrolu nad lidma. Mm-hmm. Jirko, další věc, protože nám zatím tady dotazy nepřišly. Vážení posluchači, můžete nám i volat do studia, teď je hlavně váš čas, telefon číslo 608 065 958. Posílejte zprávy nebo volejte, určitě se na vás, Jirko, těšíme. Jirko, co říkáš na to, že Němci berou možnost blackoutu smrtelně vážně, a nejenom Němci, i Rakušáci. A připravují v podstatě, varují lidi, říkají jim, co mají dělat, a podobně, pokud by k tomu blackoutu došlo, jak se na to mají připravit. Dokonce i banky se teďkon na žádost, nebo ne na žádost, ale s německou vládou, ve spolupráci s německou vládou, tak i banky se na to, na případný blackout připravují, a připravují se v tom smyslu, že prioritou je, aby bylo dostupné zásobování hotovostí, což je docela úsměvný, když chtějí to furt to digitální, ale samozřejmě pokud by nešel prout, tak si lidi nevyberou z bankomatu a podobně, takže ta hotovost by musela být zajištěna, protože ničím jiným by se platit nedalo. Co ty říkáš na to, že u nás se o tom vůbec, ale vůbec nemluví? No, já si myslím, že u nás právě jsme na tohleto zvyklí, že u nás se vůbec o ničem nemluví. U nás se vůbec na nic nikdo nepřipravuje, krom toho teda, že nás připravují jenom na nějaký jejich témata, který potřebují. Takže to, že nás připravují na nějakou jakousi velkou válku nebo totální válku, to jako jo, ale aby řekli lidem, co ta válka znamená, jo, že nebude jídlo, že nebude energie, že nebudou, já nevím, jakýkoliv spotřební věci, jo, prostě nic nebude existovat. A ještě k tomu zapomínají lidem říct, že když teda bude ta válka, jo, tak budou muset taky ty svoje děti, ty lidi v podstatě obětovat, poslat někam na frontu, jo, a budou čekat, jestli se jim vrátí buď to živý, nebo v pytli, nebo bez nohy, nebo bez ruky, jo, prostě to jsou takový jakoby informace, které v podstatě vláda neřekne, jo, vláda tady bude vyprávět o válce, jako jo, dobrý, bude válka, jo, my jsme součástí války, my jsme ve válce, blablabla, ale co reálně ta válka obnáší, to nikdo neřeší. A tohle je v podstatě úplně to samý. Oni prostě tady budou hovořit o tom, nebudou energie, no tak spadne síť. No, ale jako neřeknou, že když spadne síť, tak to znamená, že se nebude svítit, protože těm lidem podle mě to vůbec jako nedochází. Oni si řeknou, no tak spadne síť, tak se zase natáhne. To je sice hezký, ale takhle to nefunguje, protože reálně takový blackout trvá třeba týden 14 dní. A to je jenom jakoby slabý blackout. A někdy teda jsem se setkal s názorem, že by bylo dobrý jako zaprotestovat proti nějaký energetický společnosti tím, že třeba zhasneme všichni jističe na hodinu.
jo, v nějaký datum, v nějaký čas, prostě všichni schodí jističe. Jo, což je z mýho úhlu pohledu prostě sebevražda, protože tím pádem spadne asi pravděpodobně spadne distribuční soustava, jo, a dojde k tomu blackoutu, o kterém, jo, říkáš teda, že v Německu se baví, jo, a tohle to může prostě nastat z nějakého prostě důvodu, nějaký okamžik a bude to trvat dlouho. To není prostě otázka jedné hodiny, ale prostě třeba týdnu, než se to nahodí všechno. Jirko, máme tady telefonát, takže já ho přijmu. Dobrý večer, vítejte ve vysílání. Dobrý večer, Jiří Langmajer u telefonu, tady od Kladna. Dobrý večer. Zdravím oba dva pány, zajímavý pořad. Podle toho, co bylo řečeno, nás čeká jako dost zajímavá budoucnost. Chtěl bych se zeptat, bylo by možné eventuálně udělat nějakou osvětu, a sice z manifestací, kterých jsem se zúčastnil, jsem slyšel pana Petra Bohuše, který se zabývá médií, má tu svou akci Modrý jelen taky. Ano. Myslel jsem si, jestli by nestálo za úvahu eventuálně u pana Soukupa na Barrandově něco takového uspořádat, i když u panu Soukupovi mám celkem svoje mínění, ale byla by to třeba jedna z možností, jednak je to soukromá televize a zvýšila by se mu sledovanost. Myslíte si, mělo by to nějakou šanci, co se týče té agendy 2030 a nějakým způsobem si objasnit tyhle ty otázky? Co byste mě na to, co byste mě na to odpověděli? Děkuju, děkuju za eventuální názor a mějte se hezky a hodně zdaru Svobodnému rádiu. Jo, děkujeme moc krát, děkujeme za zavolání a určitě poslouchejte, rádi odpovíme. Tak, Jirko, nejdřív ty, protože já to budu mít trošku nadíl. Jo, takhle. No, já bych se vůbec jako nebránil tomu. Opravdu nějakým způsobem si zajistit ten prostor v širším médiu, jako třeba u pana Soukupa v tom jeho pořadu, já s tím jako v podstatě problém vůbec nemám, protože my se tady nebavíme jako ty, jak jsi říkal, ty krysy nebo co, jo, že jsme někde v nějakém podsvětí. My nejsme v podsvětí, my jsme na veřejnosti, chodíme do práce, máme svoje rodiny, žijeme tady v té společnosti, odvádíme daně a máme určitý jakoby názory nebo náhledy a vnímáme běh tak, jak je, trošku asi jinak, třeba než na české televizi. Jo? Takže já za mě jako super nápad, určitě by to bylo fajn. Jediný problém je, že nikdo nám ten prostor prostě dávat nechce z nějakého důvodu. Jo? Ale to bohužel já už jako neovlivním. Co se týče pana Soukupa z televize Barrandov, tak samozřejmě, ať je to tato televize nebo i jiná televize komerční, je to úplně jedno. Pokud by tam bylo možné vystoupit a udělat nějakou osvětu, anebo pokud to vztáhnu na sebe, jít třeba do konfrontace s někým, tak já bych se tomu v žádném případě nebránil. Problém vidím úplně stejně jako Jirka, že my prostě nemáme moc šanci se do takového média dostat. A když se bavíme o agendě 2030 udržitelného rozvoje, tak tohleto téma už dávno, už v roce 2016, nebo 15, tuším, Sobotkova vláda podepsala. Protože agenda udržitelného rozvoje 2030 a pařížské dohody jsou spojený nádoby a byly přijatý současně, se dá říct. Tak toto měla už dávno otevřít veřejnoprávní česká televize a měla občanům taky pořádně sdělit, nebo ne sdělit, ale umožnit tedy diskuzi vyváženou pro a proti. A to je to, co česká televize zásadně, ale zásadně nedělá a odmítá to dělat. Přitom je to její povinnost. Takže to je odpověď ode mě. Samozřejmě, pokud by možnost byla,
Tak já bych tam radši viděl teda v těch médiích ty odborníky, nicméně já bych se tomu taky nebránil, protože já osobně jsem agendu udržitelného rozvoje zmiňoval už tuším v roce 2017, ale určitě 2018, když jsem jezdil po seminářích na globální pakty a Istanbulskou úmluvu, protože do téhle agendy obě dvě tyhle ty mezinárodní úmluvy spadají. Ale bohužel ta agenda udržitelného rozvoje je tak rozsáhlá, je to mezinárodní zákon, je právně závazná. To není nějaká chiméra nebo jenom nějaká deklarace, že tady toho dosáhneme. Ne, to je povinnost všeho, co se tam píše, dosáhnout. Těch 17 utopistických bodů. Takže bylo by to fajn, kdyby se to dostalo do médií, ať už prostřednictvím kohokoliv, tak aby se to do těch médií dostalo a začalo se o tom veřejně hovořit. Protože já tvrdím jednu věc a já jsem ji napsal, i je to tak 2 týdny na Facebook. Není tady žádná politická vůle, žádné politické strany tlačit na to, aby byly pařížské dohody a agenda 2030 vypovězeny. Přitom je to velice jednoduché, protože tyto mezinárodní smlouvy pocházejí z OSN, tudíž stačí někoho do OSN vyslat s tím, že od této nebo od těchto smluv se odstupuje a tím je to vyřízené. Není to jako v případě těch nařízení a podobně Evropské unie, tam se to řídí už tím evropským právem, ale OSN nikdo nás nemůže nutit. Ale bohužel to bychom nesměli mít vládu, která v tomhle tom plně jede a plně to podporuje. Konec konců na tom summitu zaznělo strašně mockrát ta podpora těm solárům. Já nechápu, na co my tady v České republice potřebujeme soláry. Vůbec tomu nerozumím. My máme nadprodukci elektřiny. Tak nechápu, proč tady potřebujeme nějaký soláry nebo větrníky. Stejně to funguje tak 3 měsíce v roce. Jo. Ale dobře, tak jako když to někdo chce, tak ať si to pořídí. Já spíš účinnější tady vidím spíše možnost teda jako zateplování domů a tak dále a tyhle ty věci, ale je prostě bohužel, no, jsme tam, kde jsme a ta situace je taková, jaká je. Každopádně platí, že témata týkající se těchto zásadních mezinárodních smluv, na které jsou nastavovány i samozřejmě naše zákony, tak, že už dávno měly v médiích zaznít. Nemělo se to ututlávat a v podstatě dělat, jako že to neexistuje. Tak, Jirko, jestli ty třeba ještě k tomu něco by si chtěl dodat? No, k tomu ani ne. Spíš těm solárům. Mě teď nedávno pobavila zpráva vlastně Sokolovský uhelný, ano, což je velká energetická společnost, že stát na ně uvrhl tu válečnou daň, tu, jak jí říkají, windfall tax, jo, jakože válečná daň, sektorová daň, to je úplně jedno, jak to nazývají, jo, je to prostě zase sektorová zlodějna, jo, a stát teda jakým způsobem tlačí ty soláry, obnovitelné zdroje a tak dále, já mu klidně v tom budu fandit, jo, ale na druhou stranu, když už teda chtějí, aby ty společnosti tuhle tu technologii začaly využívat, tak je nemůžou okrádat na daních, jo, jo, protože ta společnost samozřejmě tím, že odvede tuhle tu mimořádnou daň, tak nebude mít peníze na inovace a nové technologie, jo, který se naplánovali. Takže tady jakoby někdo říká A, ale dělá B. Jo, a takhle je to ze vším. Stejně tak jako s těma jejich hodnotama. Jo, to je všechno jenom prostě nějaký pokrytectví, jenom nějaký pozlátko. Ale co je nejzávažnější a nejodpornější na týhle váleční dani,
tak je zrovna to, že třeba zbrojní průmysl vůbec týhletý daně nepodlíhá. Jo? Takže energetické společnosti ano, ty budou platit, protože vydělávají, banky budou platit, protože vydělávají. A strhnou si to samozřejmě na zákaznících. Jo, to zase taky někdo prostě tady neřekl to B, jo, že oni sice ty firmy zaplatí, ale někde budou muset zase vytáhnout, tak to vytáhnou ze zákazníků. No a na zbrojní průmysl zapomněli. Jo, jediný, čím zbrojnímu průmyslu teď momentálně ještě teda chtějí pomoct, takže zvednou výdaje na zbrojení, tak aby jako tomu zbrojnímu průmyslu ještě nasypali víc peněz. Jo? Takže to je prostě blbý. Jirko, neřítíme my se takhle pomalu, ale jistě do váleční ekonomiky. No, může to být. Může to být ze dne na den, jo? Nebo spíš my se asi tam neřídíme, ale oni nás jakoby na to připravujou, nebo respektive sami sebe připravujou, jo? Že teď už fakt bude chybět jenom stanný právo, přídělový lístky a blackouty a pak prostě nějaký válečný konflikt, jo? Tak jako... Jinak k těm blackoutům, tak v Německu teďkon mají novinku, takzvaný brownouty. To jsou teda black je černý, brown je hnědý. A tenhle ten tímto výrazem označují takový ty lokální blackouty, jo, kdy, nebo řízený, kdy, a on o tom ředitel EONu mluvil už někdy před 3/4 rokem, tuším, jo, taky jsme o tom tady hovořili, tak kdy oni v podstatě řízeně vypnou na pár hodin třeba celý města, jo, a podobně. Takže o tom se teďkon taky hodně v Německu diskutuje a já tohleto vzhledem k tomu, jaká je energetická situace ve Francii, protože ta je důležitá pro Německo. Německo odebírá obrovské množství elektrické energie z Francie, tak já to vidím jako velice, velice reálný. Uvidíme, jaký teda bude počasí dál. Dneska krásně sněžilo, já nevím, jak u tebe, Jirko. Ale... Něco tady napadlo teď. No. Takže pokud by tenhle ten trend jako byl dlouhodobý a vytrval by, tak si myslím, že nás čekají ještě zajímavé věci. Tak, jdeme na další dotaz. Ahoj, odvážní kluci. Určitě bude za pár měsíců líp. Ve světě se děje hodně pozitivních věcí. Jen musí člověk věnovat trochu času hledání informací. Radek z Valašska. Tak, my děkujeme Radkovi z Valašska na jeho zprávu. Samozřejmě i ke mně se dostávají sem tam dobré zprávy, takže uvidíme. Jirko? Jo, taky děkuju za pozitivní zprávu. Tak, já nevím, jestli mi teďko nezačne zvonit telefon. Jo, začne. Nevím, nějak brblá, ale nezvoní. Tak, já bych se ještě rád dostal k Číně. Protože Čína oznámila, že celá ta její politika nulového covidu selhala. Takže prej tedy podle médií západních, protože v českých tam já nevím, co se tam píše nebo udává, jsem tam dneska nekoukal, ale podle západních médií tedy ustupuje čínská vláda z těch drastických lockdownů a opatření. Já jsem Jirkovi před vysíláním dneska, když jsme spolu telefonovali, pokládal jednu otázku. Proč zrovna Čína dělá takovýhle drakonický vlastně lockdowny, protože o ty jde hlavně, kdy dokonce uzavřela v Šanghaji tuším 26 milionů lidí. Dělá to kvůli obavám z pandemie nebo potírání pandemie, anebo je zatím něco jiného. Samozřejmě, že spousta
ekonomů a různých lidí a zejména potom západní média informovala několikrát, že díky těm obrovským lockdownům a těm vlastně těm tomu stažení průmyslu, výroby a tak dále, tak v Číně, pokud se bavíme o Šangaji, přešlo v tom důsledku došlo v tom důsledku k přetrhání řetězců. Tak. Prostě se nevyváželo, nedováželo a tak dále a všechno se zpomalilo. To má obrovský vliv i na západní ekonomiku. A já jsem přesvědčený bytostně o tom, že Čína toto právě chtěla teďkon opět zopakovat. Tam nejde vůbec o nějakou pandemii nebo o virus. Tam jde o čistě vlastní obchodní ekonomické zájmy. Takže, Jirko, co si o tom myslíš ty? No já si o tom myslím teda to, co jsem tak nějak načet, takže teď momentálně v Číně v některých městech je 20% nezaměstnanost. Jo, což je vidět, že buď to teda úmyslně, anebo možná neúmyslně, nevím, těžko jakoby tohle soudit, tak v podstatě Čína si zlikvidovala ekonomiku, nebo ne úplně jako zlikvidovala, ale velice, velice si ji poškodila, jo, abych to řekl jako korektně správně, protože opravdu ta nezaměstnanost tam stoupla, do toho ty prostě šílený lockdowny, jo, očekávají se nějaký ty mrazáky těch mrtvejch, tak jak to věštili u nás, ta banda těch psychopatů. A vidíme, že i přes dvojí očkování, kde přes 90% lidí v Číně je očkovaných, tak v podstatě z nemocí takzvaně jako nezatočili. Mm-hmm. Jo. A jak by taky mohli, protože jako chřipka je s náma, nebo rýma, nebo cokoliv, je s náma tady snad asi od našeho jako vůbec vzniku, jo, jako lidí. Takže myslím si, že tohle to úplně nevymítí a jakýkoliv kroky, který udělají, tak v podstatě zase dál budou poškozovat ekonomiku. Vymítit a tím to pádem je samozřejmě blbost, protože jasně uvedli, že do Číny se ten koronabundus vrátil, když v oběh celou planetu, jo? Takže to je prostě kravina. Jirko, prosím tebe, máme tady ještě 3 dotazy a 5 minut zhruba do konce, taky vezmeme jenom strašně rychle. Dobrý večer, Zdeňku a Jirko, mám 2 dotazy. První, naivní, myslíte si, že nastolení totální digitalizace jde ještě zvrátit? Za druhé, co když v lednu nebude na demonstraci dostatečně velký počet lidí? Copak, jak vidíte další cestu naší země? Děkuji vám za vaše zpravodajství, Eliška. Tak, nejdřív na to odpovím v rychlosti já. Pokud nebude v lednu dostatek lidí na demonstraci, tak já to ještě nevidím jako úplnou katastrofu, protože ty dopady začnou až někdy v únoru, v březnu a tam bude teprve rozhodující samozřejmě, kolik těch lidí tam přijde a kolik lidí se vůbec do těch protestních aktivit, a to nejsou jenom demonstrace, nakonec zapojí. Já si myslím, že v lidech to doutná, ale zatím to, aby šli na demonstraci, tak těch v pořád většině doutnajících lidí se prostě z nějakého důvodu nechce, ale oni jednou půjdou. Věřte tomu, já tomu věřím. Jirko? Jo, tak po to se podepíšu. Samozřejmě teď lidi se hroutí ze záloh, jo, a to jim ještě nepřišli vyúčtování, takže to potom teprve bude asi rodeo. A jestli lze zvrátit digitalizaci, za mě určitě ano. Jo, určitě nějakýma nástrojema, nějakýma procesama, nějakým nastavením zákonů. Jako je třeba ústavní právo na hotovost a tak dále a tak dále. Těch konceptů je strašně moc a lze to zvrátit. Ale nejdůležitější je tak, aby lidé se sami bránili. Aby řekli, ne, já vám nebudu dávat moje zdravotní údaje. Proč bych to dělal? Nesouhlasím s tím, jo, žaloval, to je úplně jedno. Kohokoliv prostě, kdo tohle bude chtít udělat.
Jo, to je strašně důležitý. Oni se bojí toho odporu. Ano. Tak, máme tady další zprávu. Zdarec chlapi, tady jde přeci jen o to, aby si zalepili ten jejich rozpočet. Viz sektorová daň ČES od ledna zdražuje. Pochybuju, že si zdražení vymysleli ti menšinoví akcionáři. Větší zisk ČES se rovná více odvodu na daních a rozpočet se bude plnit a zaplatíme to my všichni. Aleš Maurer z Nojemsko. Děkujeme panu Aleši Maurerovi za zprávu a tento názor sdílí spousta lidí. Já si samozřejmě myslím, že to hraje určitě velkou roli. Tak, Jirko, ty nechceš na to reagovat? No, jako milé rád. Já si myslím, že ta válečná daň přijde vniveč. Jo, oni sice ty společnosti vyberou, ale samozřejmě České republice ji neodvedou. To znamená, buď to změní sídlo, půjdou někam jinam, nebo si vyplatí nějaký speciální odměny, popřípadě dají 60 tisíc zaměstnancům, tak jako se to stalo teď v ČEZu. Jo, to znamená, že sice stát jako chce tady ždímat občany, protože to jsou ty první, který to platí, jo, ale ve finále jako z toho nebude vůbec nic. Jo, takhle. Jasně. Tak, ještě nám tady přišla zpráva od posluchače Tomáše z Vysočiny, ale my už se k ní bohužel nedostaneme, protože ta by byla na delší rozbor. Takže Tomáši, jestli nás posloucháte, tak s Jirkou, až budeme mít příště vysílání, tak já si tu zprávu určitě nechám. Budeme se o tom bavit příště, protože ta se týká Zelenského a kšeftování a podobně. Takže to by bylo dneska na dlouho. Jirko, já ti moc krát děkuju, že jsi dneska přijal zase pozvání na vysílání. Já se rozloučím s našimi posluchači. Vážení posluchači, děkuju vám za pozornost, za to, že jste s námi vydrželi. Určitě zůstaňte naladěni na Svobodné rádio. A Jirko, pokud budeš mít čas, tak příští pátek bychom mohli spolu zase rozebrat další aktuální věci. Ale jak říkám, pokud budeš mít čas. Dobře, tak jo, určitě jo, já si udělám a děkuju teda za prostor a děkuju všem našim posluchačům za reakce, nějaký zpětný vazby a samozřejmě dotazy určitě nějakým způsobem všechny zodpovíme, byť teda nějak asi příště. Takže hezký večer a krásný víkend. Vážení a milí posluchači, pěkný dobrý večer a pěknou dobrou noc.